Vítám vás na kanále Minecraft Studios. Dneska si ukážeme tři tipy a triky do Minecraftu pro stavění. Takže jestli se vám tohle video bude líbit, můžete zanechat like a my už jdeme na to. Jako první věc je tady tahle pověšená čarodějnice a to si myslím, že je hodně hezký, když máte nějakou středověkou vesnici, protože si myslím, že to vypadá fakt skvěle, takže si to můžete postavit. A taky tohle by se podle mě hodilo do nějakých středověkých filmů, protože to vypadá hodně jak ze středověku. A teď už můžeme jít na další. A při hezkém západu slunce si můžeme užít tady tuhle stavbu, která si myslím, že vypadá vtipně a je docela i hezká, kdybyste si ho chtěli někam postavit a vypadá to takhle. Jak vidíte, je to prase, který se jakože opíká, vypadá to podle mě docela hezky. Takže zase, mohli byste si to postavit někam do vaší vesničky nebo někde ve středověku. A já vám tady ještě hodím menší ukázku. A jako třetí a poslední věc, kterou jste už mohli vidět na začátku, je tahle loď, která si myslím, že je jakože dost hezká a můžete si normálně postavit survivalu. Ale to vypadá, jako kdyby měla i pádla, jak můžete vidět, protože to je přes ty, jak se říká, parecí dveře. Takže vypadá to hezky podle mě a můžete si to postavit do survivalu.